Vážení cestující, číslo 4347 ze směru Bratislava hlavná stanice, pravidelný příjezd v 18 hodin 30 minut přijede ke třetímu nástupišti. Vlak dále pokračuje ve směru Podunajské Biskupice, Rovinka, Nové Košariská, Miloslavou, Kvetoslavou Zastávka, Kvetoslavou, Malá Paka, Velká Paka, Lehnice, Michal na Ostrove, Orechová Potuoň, Velké Blahovo a Dunajská Streda. Pravidelný odjezd v 18 hodin 38 minut. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Číslo 4347 ze směru Bratislava hlavná stanice, pravidelný příjezd v 18 hodin 30 minut, který dále pokračuje ve směru Podunajské Biskupice, Rovinka, Nové Košariská, Miloslavou, Kvetoslavou Zastávka, Kvetoslavou, Malá Paka, Velká Paka, Lehnice, Michal na Ostrove, Orechová Potuoň, Velké Blahovo a Dunajská Streda. Pravidelný odjezd v 18 hodin 38 minut bude na svém příjezdu asi 30 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Příčinou zpoždění je obrat soupravy od zpožděného vlaku. Osobní vlak číslo 12146 ze směru Praha-Libeň, pravidelný příjezd v 18 hodin 31 minutu, přijede ke druhému nástupišti. Vlak dále pokračuje ve směru Roztoky u Prahy, pravidelný odjezd v 18 hodin 31 minutu. Osobní vlak číslo 12145 ze směru Roztoky u Prahy, pravidelný příjezd v 18 hodin 33 minuty, přijede ke třetímu nástupišti. Vlak dále pokračuje ve směru Praha-Libeň, pravidelný odjezd v 18 hodin 33 minuty. Mezistátní vlak Euronight číslo 458 Copernicus ze směru Praha hlavní nádraží, pravidelný příjezd v 18 hodin 35 minut, přijede k prvnímu nástupišti. Vlak dále pokračuje ve směru Ústí nad Labem hlavní nádraží, Děčín hlavní nádraží, Bad Schandau a Dresden Hauptbahnhof, pravidelný odjezd v 18 hodin 36 minut. Rychlík číslo 638 Matias Braun ze směru České Budějovice, Veselí nad Lužnicí, Soběslav, Tábor, Olbramovice, Benešov u Prahy, Praha Vršovice a Praha hlavní nádraží, pravidelný příjezd v 18 hodin 38 minut, přijede ke druhému nástupišti. Vlak zde jízdu končí. Žádáme cestující, aby pro příchod a odchod k vlakům použili podchod na nástupiště. Přecházení přes koleje je zakázáno. Přestupujte na druhé nástupiště do rychlíku číslo 613 Svitava směr Praha hlavní nádraží. Vážení cestující, osobní vlak číslo 12146 ze směru Praha-Libeň, který dále pokračuje ve směru Roztoky u Prahy, přijíždí ke druhému nástupišti. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou výjíždí vlak. Vážení cestující, osobní vlak číslo 12145 ze směru Roztoky u Prahy, který dále pokračuje ve směru Praha-Libeň, přijíždí ke třetímu nástupišti. Nepřibližujte se ke koleji, na kterou výjíždí vlak. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Mezistátní vlak Euronight číslo 458 Copernicus ve směru Ústí nad Labem hlavní nádraží, Děčín hlavní nádraží, Bad Schandau a Dresden Hauptbahnhof, pravidelný odjezd v 18 hodin 36 minut, bude na svém odjezdu asi 60 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu hrozby umístění bomby
v prostorách Českých drah. Train delay announcement. The international Euronight train 458 to Ústí nad Labem hlavní nádraží, Děčín hlavní nádraží, Bad Schandau in Dresden Hauptbahnhof, scheduled to arrive at 6:36 p.m. is about 60 minutes late on departure. We would like to inform the passengers that the announced delay time may change. Ladies and gentlemen, we apologize for any inconvenience caused by the late arrival. Prosím pozor. Výzva pro cestující. Z naléhavých důvodů je nutno uzavřít prostory nádraží. Prosíme cestující, aby na žádost policie a pracovníků železnice v zájmu vlastní bezpečnosti opustili veškeré prostory nádraží a vyčkali dalších pokynů v prostoru určeném příslušníky policie do obnovení provozu. Vlaky vyčkají ukončení uzávěry nádražních prostor. Žádáme cestující, aby respektovali tuto výzvu. Děkujeme. Passengers notice. Emergency warning. For security reasons, it is necessary to evacuate the station buildings. Passengers are requested to follow the directions of the police and our employees to securely leave the premises of the station and wait for further instructions in an allocated space until the services are restored. During the closure, the trains will remain on the platforms. Please act in accordance with this announcement. Thank you. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku číslo 4347 ve směru Lehnice a Dunajská Streda. Pravidelný odjezd v 18 hodin 38 minut bude na svém odjezdu asi 90 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu hrozby umístění bomby v prostorách Českých drah. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 12146 ve směru Prostoky u Prahy, pravidelný odjezd v 18 hodin 31 minutu, bude na svém odjezdu asi 60 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu hrozby umístění bomby v prostorách Českých drah. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Osobní vlak číslo 12145 ve směru Praha-Libeň, pravidelný odjezd v 18 hodin 33 minuty, bude na svém odjezdu asi 60 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu hrozby umístění bomby v prostorách Českých drah. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Rychlík číslo 638 Matias Braun ze směru České Budějovice, Veselí nad Lužnicí, Soběslav, Tábor, Olbramovice, Benešov u Prahy, Praha Vršovice a Praha hlavní nádraží. Pravidelný příjezd v 18 hodin 38 minut bude na svém příjezdu asi 15 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Důvodem zpoždění je oprava lokomotivy. Stanice Praha-Holešovice. Osobní vlak číslo 12146 ze směru Praha-Libeň. Pravidelný příjezd v 18 hodin 31 minutu přijel ke druhému nástupišti. Vlak dále pokračuje ve směru Prostoky u Prahy. Pravidelný odjezd v 18 hodin 31 minutu. Stanice Praha-Holešovice. Osobní vlak číslo 12145 ze směru Prostoky u Prahy. Pravidelný příjezd v 18 hodin 33 minuty přijel ke třetímu nástupišti. Vlak dále pokračuje ve směru Praha-Libeň. Pravidelný odjezd v 18 hodin 33 minuty. Prosím pozor, věnujte pozornost tomuto hlášení. Osobní vlak číslo 12146 ze směru Praha-Libeň, pravidelný příjezd v 18 hodin 31 minutu, zde jízdu mimořádně končí. Do vlaku
Nenastupujte. Prosím pozor. Výzva pro cestující. Z naléhavých důvodů je nutno uzavřít prostory nádraží. Prosíme cestující, aby na žádost policie a pracovníků železnice v zájmu vlastní bezpečnosti opustili veškeré prostory nádraží a vyčkali dalších pokynů v prostoru určeném příslušníky policie do obnovení provozu. Vlaky vyčkají ukončení uzávěry nádražních prostor. Žádáme cestující, aby respektovali tuto výzvu. Děkujeme. Passengers notice. Emergency warning. For security reasons, it is necessary to evacuate the station buildings. Passengers are requested to follow the directions of the police and our employees to securely leave the premises of the station and wait for further instructions in an allocated space until the services are restored. During the closure, the trains will remain on the platforms. Please act in accordance with this announcement. Thank you. Stanice Praha Holešovice. Mezistátní vlak Euronight číslo 458 Kopernikus ze směru Praha hlavní nádraží. Pravidelný příjezd v 18 hodin 35 minut přijel k prvnímu nástupišti. Vlak dále pokračuje ve směru Ústí nad Labem hlavní nádraží, Děčín hlavní nádraží, Bad Schandau a Dresden Hauptbahnhof. Pravidelný odjezd v 18 hodin 36 minut. Station. The international Euronight train 458 from Praha hlavní nádraží. Scheduled to arrive at 6:35 p.m., which continues to Ústí nad Labem hlavní nádraží, Děčín hlavní nádraží, Bad Schandau and Dresden Hauptbahnhof. Scheduled departure at 6:36 p.m. has now arrived. Platform 1.